Jsem nepochopil tu otázku. Z vás padlo, protože já vás, z vás cítím během turné takové trošku napětí. Je to jasné, že samozřejmě národ potom posuzuje úspěch, neúspěch toho mistrovství, jestli se hraje o medaile. Tak jestli z vás padlo to, že jste vlastně zvládli ten klíčový zápas? Tak já bych nemluvil o tom, jestli se mě něco spadlo. Já si myslím, že jsem úplně stejný, když by se to nepovedlo, a úplně stejný, když se to povede. Takže je to hokej, je to nesmírně silný soupeř Amerika a opravdu rozhodli drobnosti a takový týmový duch, bych řekl, toho mužstva, a to vítězství si uhráli hráči. Ale rozhodla i taktika, co bylo nejdůležitější od svěřenců, co splněli podle vás úplně na jedničku? Tak myslím si, že gólman úplně na jedničku, byl nachystaný výborně mentálně, myslím hlavně, a byl připravený na hru Ameriky. Samozřejmě nebylo to jednoduché, protože pořád to tlačili do předbrankového prostoru zpoza branky, nebo pak stříleli i z rohu, zkoušeli ty odrazy. Ale celkově ten tým, si myslím, že defenzivně opravdu, nevím, myslím si, že Amerika se neostala do nějakého přečíslení, jako třeba my, kdy ujel David Pastrňák. A pomohli jsme si přesilovkou, ubránili jsme oslabení a asi rozhodl ten prostě týmovej, takovej ta soudržnost toho mužstva. Ta třetí třetina byla taková trošku opatrnější, to bylo jako taktika, nebo prostě to vyplnulo z toho, co nám dovolili v tu chvíli Američané? Já si myslím, že to vyplnulo z toho, co nám dovolili, protože samozřejmě šli do rizika, takže Beci hodně podporovali ty ofenzivní akce a zavírali mantinely a bylo to strašně těžké jakoby se dostat za ně, ale zvládli jsme to, strašně důležitý, protože samozřejmě oni už neměli co ztratit, takže s přibývajícím časem prostě šli do toho do většího a většího rizika a bylo strašně těžké jako dostat se k nějakým ofenzivním akcím, takže v tuhle tu chvíli jsme se zaměřili na obranu a hlavně na to, aby jsme byli v těch správných prostorech a aby jsme nějakou vyloženou golovou šanci prostě nedali. Výkon Lukáše Dostála jsme probrali. Co Pavel Zacha, samozřejmě ten gól byl, trefilo ho to, ale co říkáte vlastně na to? Druhý zápas za národní tým a hned prostě takovýhle jakoby klíčový muž. A co říkáte vůbec k tomu jeho progresu, že není zvyklý hrát na evropské kluziště? Tak zase to kluziště zase není až tak rozdílný oproti tomu americkému. Je to o 2 metry širší, o 2 metry kratší. Takže si myslím, že ty hráči se jakoby rychle přizpůsobí, že to není úplně takový rozdíl. Ale já jsem strašně rád, že Pavel přijel na mistrovství, jako, protože opravdu od začátku, kdy jsem byl jakoby jmenovaný, tak jsem to měl založený na komunikaci s hráči, a to znamená i komunikaci s Pavlem. A vlastně do té Ameriky jsme nejenom Petr Nedvěd, ale já jsem za ním jel a osobně jsem s ním tam hovořil, takže myslím si, že musel cítit to, že o něj národní tým má velký zájem. A když teď přijeli, teda když to tak vyšlo s Davidem a Pavel byl zařazený na pozice prvního centra, myslím si, že se to jenom potvrdilo, ten zájem, a myslím si, že to vrátil nebo vrací. Ty výkony se budou ještě určitě zlepšovat, nejenom u něj, ale i u toho Davida, protože samozřejmě ten přílet na poslední chvíli, prostě to není vůbec jednoduchý, a myslím si, že opravdu jsem strašně rád za něj a za tým, protože nechci vyzvihovat jednotlivce, ale tou přesouvkou jsme si pomohli, byl ve správnou chvíli na správném místě a strašně nám to pomohlo. Poslední věc, v semifinále vás čekají Švédové. Já vím, že je hrozně brzo, ale necháváte si teďka prostor, že se třeba radujete z toho výsledku, nebo už teďka vám hlavě něco běží třeba o Švédech nebo prostě o semifinále? Už přemýšlíte takhle dopředu? Tak já, dokud ten turnaj není ukončený, tak myslím jenom na tu práci, na toho soupeře. Dobře, tak co k Švédům? Tak přivezli hvězdný tým, to všichni vědí, ale zase Finové ukázali, že s nimi hráli vlastně do prodloužení, vlastně se to tahalo, takže určitě se na ně nachystáme a budeme chtít podat co nejlepší výkon. Děkuji.